Naše hosty, kteří by byli měli být někde tady mezi námi. Ale ještě předtím, než pozveme naše hosty, jsme na to jako nalákat, tak si dáme ještě naši, když by zrovna tady Jirka napověděl, kterou snad budete znát. Je jedna z těch pomalejších, ještě jedna. A už to snad časem rozjede. Spoustě. Thank you.
Filda si spraví v čangu. Tak bych rád pozval naše dva milé hosty, kteří s náma teďka budou tady zpívat a hrát následující asi dva nebo tři songy. A je tím teda výborná zpěvačka Bára Minu, kterou určitě znáte. Tak prosím to. A skvělý basák Filip Kapka. Kde máme? Pro, kapky se už to vyvedou. Filip Kapka, dámy a pánové. Asi tak. Tak co, Bárky, jsme připraveni? Dáme si píseň, která se jmenuje Ženy. Yeah.
Když už tady máme tu barču, tak si dáme další píseň. Právě s ní a s naším Filipem Kafkou, stojící přímo za to. Filip Kafka! Ano, to je on, to je přesně.